A tam je. A mám ho. A za ty najednou po mě střílí 10 lidí, ty vole. Hej, co to... Co se tady děje? Tady je mayhem absolutní! Aaaa, bestie! Kámo, co to tady bylo, kurva? Ty vole, buď se ty dosadat drtíš pavliky, ty vole, jsi blázen. Ale extrémně. Ty vole, to bude, kámo. Ty vole, ještě ten Magor. Ty Jonesy, kámo. Ty Jonesy z Primal Shotgun, je nebezpečný jak svině. Píčo. Dobrý, kámo, pojďme pušnout. Ok, tak hraje na jebane. Šíš, jeden dead? Pokračujeme, pokračujeme, tady nekončíme. Ano, nádherný bloom. Nahoru. Za 3, 2, 1, odpal, SpaceX. Soft time. Píčo, nespamujte. Ferry, ty vole, gadžo, kurva. Nespamuj. Klin se. Dobrý, on tam píše 10krát, kde je? Ty kundo, počkej, ty dostane. Kamo, kolik je tady lidí do píči? To co se tady děje, kámo? To jsem nějakou dobu nehrál public, kámo, a je tak... To je to oživlo. Ty man! Nevidím ho. Čauku. Víčo, můžeš ho trefit, ty žumko. Ticho, ticho, ticho. Kam to není prdel ten public legend, uklni se. To jako nemůžeš brát na lehkou váhu, ty vole. To jsou jako jinačí magoři. Kámo. Jebetě, co se stalo s tím publikem, holy fuck, GG. A, ok, dobrý. Dík za info, I guess. Dolu, Kingu. Jednou? Musím to dělat vážně? Ok. Ok, ty kundo, kdo mě vyžral chvíl? Mě pušnou knife, že mě vyžral chvíl. Takže jo? Kámo, dobrý, stop. Skáčeš jak najebanej. Oh, ok. Drž se piču. Kámo. Nesekáš se mu se, ne? Budem otec a bude to chalan. Anonymus jít na 2-3. 13 práv, jestli to bylo selfie a fakt. Ok, jak to je, ne? Tak týpek se volá, ale... Co se? Ok. Kamo, proč jsou ty ARK tak extrémně broken? Co to mám za bloomy? No počkej, jestli ty seš autor tady tohle díla, kamo, tak se moc nechci fightit upřímně. Ty kamo, proč bys šel nahoru, já to docela podkopávám jako. Jako jestli si myslíš, že já tady s tebou půjdu fightit, kamo? A byl fightit do high limitu, tak to jako zapomeň. To se posral, ne?
přesně pro tohle by neměl být spas ve hře, kámo. Jako je to zábavná brokovnice, ale čum na to prostě. Jaký random týpek, ty vole, co je tady rád, že je rád. Jaký týpek, co je rád, že je rád, ty vole, a je rád, že staví. Tak mě prostě málem one shot, nechápeš? Dobrý, přepni a metal. Co seš ty za tejpka? Arizona. Takže buď pojď fightit, anebo mi vyhol. Čus. Zlatý, se nechám líbit. Nemám moc HP, kámo. Fakt nikdo nemá medkit. Ne. Medkit, rybu, kámo, big. Proč tady ty věci nikdo nemá v týře? Čo nedu. Okej, okay, last týpek. Tam je, asi. Já bych si dal ten drop a ten nestíhám. A je tam. Scar tam byl, nevadí. Tady je taky, chill chat. Chill, tady je taky Scar, ježiš. Moje za kámo. Já tak do něj až a nechal tam zlatou. Chill out zase. Okay, hele, rychle popnu a jdem fightit. A tohle potřebuji popnout. Přes ze 125 jápkama fakt fightit nejdu. A ten bot mě ještě může dropnout spas. Spas taky, ale big, takže potřebuji promluvit. Nedropnul, okej, okay, dobrý. Kde jsi? Prosím, můžem normálně jít fightit a ne se sprayovat na 1000 metrů. Chápu, že to je zábava jak svině, ale... Nemůžem jít normálně fightit, ok. Chápu. Ne. Já chci svůj 1000. ven. Běž do kundy, nebudeš mě tady vybíhat do držky. Nebudeš mě tady vybíhat do držky s pumpou. Zapomeň. OK, jak to čeknu? Na Fortnite Trackeru se to nenačte tak rychle. Co to je za skem? OK, ještě jednou na Fortnite Trackeru. Je to tam! 1000 vinu! Let's go! Easy.